Jaj. Jaj. Jaj, ono se to zvedá. Zemrčí natáčet. Já můžu. A ty máš říct, já taky. Já, aha. Mně mi se to, počkej. Já mám si znovu, že se mi to občas vypně, tak. Pane bože, prosím, zapte to, než to nějaká vajíčka. Jaj, dobrá, můžu zeptat. Takže bazen, já vás vítám do živra. Dneska tady máme aktualizace. Je středa, ano, a Natka natáčí aktualizace, který stejně nevydá, protože už je 7 hodin a nestíhne to se stříhat, ale to nikoho nezajímá. Pak jsem tady s Čučou. Ahoj. Takový malý auták. To nezná nikdo. No. Jinak koukala jsem na ty aktualizace na internetu a vypadá to o dost zajímavěji prostě než ostatní Midsummery, co byly. Je to prostě vylepšení a jsou tam jiný věci a vypadá to fakt bombově. Docela se na to těším, takže nebudu čekat na Čuču a běžím. Co? Už je vážně. Já nevím, kde to začíná, jakože úplně pravda. Běž za žlutou tečkou, to pomáhá. Jo. Oh my gosh. Už to vidím. Neprapni, tyjo, neprapni. To se co? Já čo mám zobr? Kamo, Čuča si jde úplně totálně jiný svět. My prostě natáčíme. A já se koukám do šupu a Čuča prostě, hej, hej, co mám zobrat? Já nevím, co mám zobrat. Já někde to začíná, já nemůžu najít tu tečku. Tam jsou tři, tak si můžeš vybrat. Je takhle tady, aha, rozumím, chápu, cením. Mně se vůbec tady nezobrazujou prostě vykřičníčky a já vůbec nevím, co mám dělat. Tady je možná tyhle ty ženský. Jo. Jakože ty jich vůbec nevidíš? Ne, vůbec. Tak to je divný. Nevím, kam to mám dát, ale... Asi musím něco splnit, jo, teď musím něco splnit. Ah, dřevo, jdeme sbírat dřevo. Nesu kláry. Kleskády! Že já jsem si hovorila, že si těch 1000 nechám. A mám 400. To jsi fakt potrat. Prosím pěkně, a to jsou ještě na obchodní akademii! Pane bože! Co tě ještě nevyhodili z té akademie? Myslím, že to v životě dělá takový. Protože jestli ne, tak to udělám sama. Ani, já se to naučím, to budu... Oh, ne... Proč dělají 2D grafiku ohně, pane bože, to je tak smutný. Hoď to tam, ty krásou vůbec by si nepodpálila, oh shit. Vlasy, kdyby to takhle udělala. Ten oheň je strašně smutný. Měli by si pořídit nějakýho animátora, který jim udělá normální oheň, protože tohle je strašně smutné. Ne? BTF, vážně to byl nějaký bug? Halo? Dobře, díknu. Je. Pohodě. Jakože halo? Cením. Skvělý. Miluji svůj život. Tak, tady jsou dva kvestíky. Skvělý. Let's do it. Koníkula, koníkula, kde je můj koníkula, koníkula? Kde zmizel kůň? Čučo, někdo mi sežral koně. Smutné. Dík, halo, jako lidi, abyste to pochopili, jo? Čuča mi včera píše, ne, předevčírem, předevčírem se mi píše, hej, kámo, prostě natočíme spolu aktualizace, bude to úplně nejvíc mega, strašně se těším, strašně úplně to bude nejvíc, a jenom, jo, v pohodě, já mám odpoledku, možná budu trochu mrtvá, nebo tak. No, prostě tak ale jsi mohla povedat, že jo ne? Že máš školu, to nevím do kedy. Chápeš? Do 4. No, tak to je smutné. Já jsem půl pátý ještě nebyla... Do jedný? Halo? Já jsem půl pátý ještě byla v Praze, by the way, jo, ale na pohodě. Ale prostě, vidíš to, čum na to, já mám za sebou 10 hodin ve škole, byla jsem tam dneska od 7, ne. Prostě jsem stávala v 5 hodin, protože jsem měla od 7. A byla jsem tam do 4, 2 hodiny tělocviku.
OK? A prostě jsem v pohodě, a pak přijdeš ty a já se tě zeptám na něco a ty řekneš jo, v pohodě, máme spolu. Tak ale to bylo náročných 6 hodin. Náročných 6 hodin ve škole. Ano. Do jedný. To je tak smutný. V kolik jsi šla spát včera? 3:15. To je tak smutný, já šla včera ve 3 a stávala v 5. Tak to je. Ale pro mě je 6 hodin spánku málo, já prostě prvé 3 hodiny jsem v té škole úplně mrtvá, takže když někdo prostě... Super, takže jsi ve škole byla vlastně jenom 3 hodiny. Je. Jo, jo, právě si přiznala, že jsi mrtvá, ale dáváš pozor, takže... Ticho, vej. Nebo ty určitě dáváš, že? Ty prvé hodiny, úplně, půjde. My jsme se koukali na film, to je povolený. No, tak to je... Ale protože už je konec školního roku. No tak u nás například na dějepise ještě furt chcela prostě zkoušet, opakovat a já že nie, prosím. Jo, pravda, no, u nás dějepisářka taky ještě normálně jakože dělala hodiny a tak prostě jakoby prezentace a už jsem se nedělala ani zápisky, protože už psát nebude, víš jak. Já hledám nějaký bedny, ale nemůžu ji najít. Mám jenom dvě, pořád mi to tu září oranžově, ale nic tu není. Bude tamhle v diskotéce určitě ne, no jasně. To je... Ježišmarja, tady je pořád Jojo Siva, to ještě neumřela? Ne. Ne. Ona zase na mě mluví, má tam nějakýho psa. Chudák pes. Já jsem ještě ani ten quest neurobila s tím psem. Cože? Jo, to byl tam ten, jo. To je v pohodě, hele, vezmeš si quest, dojedeš na pláž, odezdáš quest a to je všechno, takže v pohodě. Aha. Tak. To zní jako namáhavý quest. Že jo, já myslím, že bys ho měla udělat hned teď. Right now! Chudák Snowdrain, to jak může tohleto utáhnout, tady ty bedny, to nechápu. Magor. Já mám ještě ty kytky za sebou, takže... Kde ty kytky jsou? Kde mohou být? Ty koky, ty krásou, ne blbdi. No jako, vůbec jako, tady. Sakra, s kým se mám zase promluvit? Můžu s někým mluvit? Prosím. Ježišmarja, to zní tak strašně autisticky. Tady, dík, super, s touhle můžu mluvit. Super, hledám kládu. Super. Ježišmarja, to se dá tak strašně zneužít, ale ta věta. Jestli na mě někdy udělá nějaký sestřih, třeba jáj, a hledám kládu, nebo tak, jako tak, to bude skvělý, fakt. To Ježiši Maria, proč já to sobě dělám? Já tuším. Dneska jsme hráli Ringo na tělocviku. To je prostě jaký kroužky a házíš. No, Ringo, ano, hrála jsem to. Dobře. Tak házím, ne, v pohodě, soustředím se. A při každém hodu udělám píp. Prostě to chytnu a hodím a píp. A jedna holka úplně. Hej, to děláš ty zvuky? Já říkám, no. A ona po mně hodila takový face, jakože OK, a jinak v pohodě. Já říkám, píp. A ona, jo, dobře, pohodě, tak jo. Ale pak se tomu strašně smála. Ale jo, jakože bylo to. Dneska to byla sranda, protože samozřejmě jakoby čtvrtandy už nechodí, že jo, protože mají maturitu za sebou a tak. Mm-hmm. A takže už tam, tak jsme tam byli jenom jako z druháku a prváku a to je hrozná prdel prostě úplně, jenom když jsme tam my dvě. Ano, i na tělocviku může být sranda, jo, i Natku to překvapilo, jo, že se člověk může bavit, když dělá sport, jo. Ne, to zní strašně špatně, jakoby, ale, ne, dobře, já to nechci rozpitávat, ale nechci tím říct, že sport prostě, ne, už jsem se do toho zamotala, to je prostě, ne, kolik těch kytek má být? 12, asi. A proč mi nikde neukazuje, kolik jich mám? To ti ukazuje na pravé straně, tam taká, nevím, co to jo, je. Jo, tam prostě mám hovor na Skypeu, to je skvělý. Aha, tak jim to... Dobrý, aha, 12, už jich mám. Tak. No. Autista. Píp! Tak, potřebuju větvičky. Já jsem si přišla hrát s větvičkama. Oh! Wow. Oh. Jaj. Kamo, to tady nějaký recept robiť, halo? Jaj. Ty vůbec na mě nečekáš, ty si tam jedeš svoje a teď
trhám ale věc. Ale my každý robíme jiný quest, já tu prostě něco, robím tu nějaké věnce, já nevím, co to je, what the fuck. Věnce, jsou sranda. Jaj. Ne, prostě do toho se musíš žít a... Jaj! Já nemůžu křičet, já mám maminýho přítele. No já mám vedle brata, takže jak ma počuje, tak... To si píš, že to počuješ, to je slyšet přes celý barák, když tohle uděláš, věř mi. Mama si na to stěžovala, že se jí to nelíbí. Jako když to uděláš ve 3 ráno, viď, tak asi jako... No, tak to jako... Je dneska v tom parku, ne, já jsem to pouštěla spolužačka, ona se na tom začala smět. A potom jsem zakřičala na celý ten park a tam už taky dvochodcové, oni, že... Jako, v pohodě, jako... Jako... Jestli to zvednu, okay? Tak jsem Hulk. Dobrý. Zdravím všechny příchozí, co jsou tady. Já se u tohohle streamu občerstvu, to je streamu, videa. Streamu. Vážně? Vážně? Vážně. Čau, budu dělat věnce. Vítej, užij si to. Dík. Craft. To je normálně Minecraft, chápeš, no, je tam craft. Craft. To mám jenom klikat na to craft? Mhm. A potom mi to odovzdáš a potom nevím. Kolikrát na to musím kliknout? Čtyřikrát nevím. Nejsem si jistá. Ale asi čtyřikrát. Asi jo, no. Dobrý, už to asi prý mám. Asi. Komu tomu odevzdá tobě? Ne. Mě to je, nevím, co to je. Ranger Stanislav, chápeš, prostě Stanislav. Jo, já nevidím ani ty jména, takže ani, i ty jména jsou mi k ničemu. Jestli to zvedu fakt, tak jsem master. Kámo! Tak. Zdvihneš to jak pán. Sice ta postavička tam má tak 50 cm do výšky, ale ona zdvihla takovou prostě tyčku. Jako fakt to zvedla? Hm. Čekaj, co s tím mám dělat? Pane bože! To můžeš tancovat! No tak jako každý mít samr, že jo? Ale no to je to isté, jsem čekala něco lepší, tak to je trapné. Pí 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 pí. To je hodně divný tanec. To je... To vyzerá jako, no. Jako... Dneska už mám dost, dneska jdeme dělat něco jiného. To znělo taky špatně. Počkej, já mám ještě něco odložit, nevím, čemu odložit. Odlož si hlavu, máš ji k ničemu, protože v ní žádný mozek není. Byl tak smutný joke, Natko. To ten. Co to děláš? Já jsem zapálila ten oheň, asi. Ten už jsem zapálila dávno. Oh my god, to je hustý pohled. Já nevím, pod kolem hlavou. Už to vidím. Škoda, že mi to problikává. Ježišmarja. Ten žer. Popcorn. To můžu, víš? To je jediný, co můžu, tyjo. Bez laktózy. Oh fuck. Neobsahuje to mlieko, v pohodě. Kamo, na tom, to, ten popcorn má maslovou příchuť. Aha, tak to je dobrý. To je dobrý. Jediný, kde se to potkalo s máslem, bylo vedle v regálu. Jinde ne. Věřím tomu. Vím, že mám koně. Kde mám koně? Oh my god, oh, já to splnila. Já to splnila, mám to. Mám to! Já to ještě nemám. Náročná. Potřebujem oheň. Všechny, já nemám vidět ani jména, co jsem to naklikla prostě, já jsem... Mhm. Nemáš jednotku? Mhm, dík, že ti to napadlo až teď. Cením, jo, jinak. Oh my god, na to se dá hrát, já chci hrát na piano. Na to se dá hrát? Oh my gosh! Jesus. Oh my god, já bych tak strašně chtěla klávesy doma. To je strašně moc. Mám doma ukulele. Ukulele je trapný. Stále já to nevím hrát, už to mám od Vianoc, hej? Takže jako... Tam o klavíru, nejvíc. Vždycky jsem chtěla umět na klavír, na piano, prostě na klávesi, úplně jedno. To cokoliv. Zdravím všechny tady autistíky. To je faninka, to mi došlo. Blitzvak, prým. Oh my god, čičí. Můžu hrát i na tu kytaru? Ne, to je smutný. Jo, ona tady hraje, ale na kytaru. Ty takhle to nemůžeš použít, když to zkouší někdo jiný. To je docela, kytara! Oh my god, hraju na kytaru! Nice. Hustý. Mím, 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 mím
pohodě? Miu, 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 jo, v pohodě jsem, naprosto. Mm-hmm. Jo, tak se dalo hrát na tu kytaru, jenom já jsem autista. To je libový, to se mi hrozně líbí, už tam na tom nikdo není? Kamo, to můžeš strašně trolit, tam si prostě na to sedneš a nepustíš tam celý den nikomu. So much troll. Já. Kde mám koně? Kdy se ztratil kůň? Hele, už ne, mám kvestí. Při tom ohni. Při tom ohni? Díky. Tak jo, musím najít nějaké kytičky, abych mohla jít do stanu za uchyláčkem. No. Mm. If you know what I mean. Jaj. Trhám tady kytičky z květináče. Ne, u květináče, dobře, jsme hodný, u květináče. Paradým, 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 paradým. You are fishing. Hmm, to je fajn. Právě jsem dofishingovala. A chytla jsem si klobouk. To je fajn. Na sebe nebo na koně? Fish wants... na sebe. Každý den si můžeš něco chytit. To na to zapomenu vždycky, takže je to v pohodě, no. Mm-hmm. Já chci květinky. Asi tak nějak. To dřív takový závisláci a teď jenom. A ne, kluky no. Jsou v čtvrtek. A pak jenom to vydáš, víš, jako to video vydáš v neděli. Ale Natko, ty aktuálky jsou starý. A ty jenom. Tak asi nejsou ze soboty. Proč tohle dělám? Já nemůžu najít poslední kytičku. A moc tam chci do toho stanu. Probila vše ti kvěsty s tím cirkusem? No jasný. To jsem vydala i video s Eny. Aha, to jsem nepozorila. Sorry, jako? Oje, cítím problém. All around me are so familiar faces, on our faces. Sorry, jako? Já nemůžu najít poslední kytičku. No, nemám čas, hej, chodím do školy do 1 hodiny, ale nemám čas, kámo, věř mi. Počúvaj ma, to je iba v stredu, hej, ja mám každý deň do 14:00 a domov prídem o 3:00 zbytá životom, že? To je tak smutný! Co tam je? Já jdu fakt dovnitř stanu, oh my god, vidím světlo na konci tunelu! Kde si to pro mě? Oh shit. Okay. She got me. He got me. Zmizel? Co? Že? Cože? Srdíčka, můj kůň. Já jsem se zamilovala do svýho koně. Proč mi mává? Aha. Nemávej. Neopouštěj mě! Neopouštěj mě! Čeko! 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 Hej, mě fakt zmizel kůň. Ne, tady je. Tak asi do toho stanu nejdem. Počkej, na ty, jak se ti líbil tvůj sen. Aha, to je jakože, už to chápu. To je, že se ti, proč se mi zdá o úchylném chlapovi a jak se do mě zamiloval kůň a mával mi? Cože? Prosím, ať nejsem jediná, který se tohle zdalo. Kámo, já mám tak divný sny, minule jsem vyprávila svůj sen na streamu a úplně... Tohle jak... To je dobré, já jsem se projedla a potom mám naháňalo jedlo, hej? Tak jako... Už v životě pizzu na večeru. Já musím natrhat kytičky, aby si mohla udělat věneček. To je moc náročný, takže to dělat nebudeme. To je hlavně dost logické. Dobrý, jdu udělat věneček, abych ti dokázala, že na tom nejsem zase tak špatně. Já jsem našla všechny ty kytičky. Počkej, kde jsou? No, jedna je akoby úplně vzadu. Vzadu, chápu. Akože za tím moje vzadu nebo je... tvoje vzadu? moje vzadu. Prostě vzadu. Ze zadu, chápu. Ako je... No, dobré. Každý to bereme jinak. Proto se ptám, jestli je tvoje zezadu nebo moje zezadu. Tvoje zezadu. Tak jo. Mm-hmm. Tady není žádná kytka, jo, je tady žlutá, ale ta nejde sebrat.
Aha, tak to je blbě. Mně to šlo zobrat. Můžeme ukončit tohle trápení už, prosím? Oh, zajít, co ty jak mával, paní. Hello, jasně. It's me. My name is Horse. My god, ty kraťasy jsou úplně mega, ale já na sesku jakoby kraťasy nenosím, protože mi to přijde strašně divný. No to hlavně vyzerá prostě tak, nevím, ty konce jsou také prostě divné. Mně se líbí ty šaty, to, ne, to není, to nejsou šaty, jsou to šaty? Jsou to šaty, jsou, dobrý. Taky. A líbí se mi ten klobouček. Ten klobouk je epický, ne? A má dobrý státy. Já jsem v životě nevyužila fakt šaty, já to jich mám dost v té skrině. Já taky, mně se šaty jako strašně líbí vždycky, ale nenosím je a mě to hrozně úplně to. Ale tady ta ne, počkej. Ještě tady je tejta, tejta bundička je dost pěkná. Ta je epic, to vyzerá fakt dobré. Že jo. Jaj, a oni mají novou texturu, ty šaty, jakože když je máš v inventáři. Ale vypadá dost dobře, to se udělá nějak, outfit, to bude dobrý. Tak jo, tak my vám děkujeme, že jste se koukli na tohle video. Bylo to takový... Jak to nazvat, tohle video? Já bych ho nazvala super. Asi... Jaj! Jaj! Jo, dobře. To bylo už dost, už stačí. Já se tady s vám loučím, děkuji, že jste zhlédli tohle video, děkuji, že tady byla se mnou Čuča. Jo, já děkujem těž. A já se tady s vám rozloučím. A zatím... Čus! Pip pip! Pip pip! Pip!